Se ženami Jefferovými je to těžké. Jsou tvrdohlavé a nechtějí ustoupit. Všechno jednou skončí. Opravdu? To snad ne. Ale ani happy end se neobejde bez kapky dramatu. Žádné flirtování při práci. Dobře, madam. A kde nepomůžou právní kličky? Potřebujete dobrého právníka. Kde bych asi teď vzal právníka? Bude stačit upřímná láska. Já tomu nemůžu uvěřit. Nemusíš věřit, stačí, když mě budeš milovat. Finále romantického seriálu Druhá strana lásky. Od pondělí do pátku po 16. hodině na Nova Lady.